Zlatý míč je nejznámější a asi nejcennější individuální trofej ve fotbalovém světě. Věděli jste ale, že kolem něj bývá často mnoho kontroverze? Můžeme vzpomenout i minulý rok 2023, kdy spousta lidí nesouhlasila s tím, že ho dostal Lionel Messi. Daleko větší nesouhlas s výsledkem se však objevil třeba v roce 2003, kdy ho získal náš český Pavel Nedvěd. Ten měl za sebou skvělou sezónu, dotáhl Juventus k titulu, do finále Ligy mistrů a dařilo se mu i v reprezentaci. Většina veřejnosti se však domnívala, že zlatý míč měl obdržet Thierry Henry, který měl fantastická čísla úplně všude. V lize, pohárech a i v reprezentaci. Což bylo navíc podpořeno i skvělými výsledky Arsenalu. Trofeje se však legendární Francouz nedočkal a nepodařilo se mu to ani v následujících letech. Myslíte si, že měl alespoň jednou zlatý míč dostat? Napište to dolů do komentářů. Rozhodně nezapomeňte dát like a případně sledovat tento profil, aby vám neutekla další videa o zlatém míči a o fotbale.